Takže čau lidi, já vás zdravím, vítám u tohohle videa. A to bude tutoriál na konga. Jak se kong dělá? Je to úplně jednoduché. Nejdřív potřebujete nějakou překážku. Zkušenější samozřejmě, tak potřebuji větší překážku. Ale jinak vyberte si třeba překážku do pasu nejlépe velkou. Ale jo, abyste to prostě to dali. A jak na konga? Nejdůležitější je dát ruce podél ramen, abyste tam prostrčili kolena. Protože takhle. Chcete cvičit konga, třeba začít na zemi, udělat tohle. Furt dávejte ty ruce a ty nohy zkusíte tak až za ty ruce. Protože tím pádem to bude pro vás jednodušší. Když půjdete přes překážku, tak se přehoupnete. Následně vám to ukážu. Tohle byl dive kong zase. U dive kongu to musíte dát ty ruce co nejdál zase na tu překážku. Co nejdál, ani se podrazit a předklánit se. Hlavně to nepřehnute, abyste nedopadli na držku.